doktorem Brown. Jak je to dál? Piča. Ty vole. A třeba teď už jsem starší a víc nevím, třeba. Já vůbec nevím. Venom. A to je jednou. Jsem starší a vím, co vím. No, Mnohé věci neumím a mnohé a budu lídat všem král. Takže no. Já chci mít šťávku z bambulína, kaštany a mít třeba od rána po celý den zpívat si jen. Zpívat si vám, pam, param, pam, param, pam, pam, param, pam, param, pam, param, param. Chvál jsem se tam. Ne, počkej. Tam je. Stál jsem se tam vykupovat jenom. Nevítěl jsem si, že jsem se celý dají král. A proto já si vím, že tam mám bulí na